Dobrý večer. Hostem dnešního pořadu je Petr Žmola. S drogami experimentoval od 15 let. Naučil se vařit pervitin, který byl tak čistý, že jeho složením šokoval i policejní experty. Dnes už 2 roky abstinuje a řeší, jakou zvolit cestu, aby realizoval všechny plány, které kvůli drogám dosud nestihl. Vám divákům připomínám, že nám přímo do vysílání můžete zasílat dotazy na našeho hosta, a to na adresu www.predpůlnocí.cz. Dobrý večer, Petře. Vy jste začal s drogami v 15 letech. Pamatujete si ten okamžik, kdy k tomu došlo? Pamatuju si ho dobře. Konkrétně tenhle okamžik si pamatuju velice dobře. Kdo vás k tomu přivedl? Jaké to bylo? Tak bylo to takový, že v podstatě já jsem dělal tehdy grafickou školu, hodně umělecky zaměřená škola, a jeden z mých spolužáků, který tam studoval fotografii, za mnou přišel. My se pohybovali v takový té umělecké sféře a takových těch mániček a tak, a že by mě zavedl za někým hrozně zajímavým a že mě to bude zajímat, a my jsme chtěli vidět všechno nový a tohle a zajímavý věci, že jo. A zavedl mě za takovým kamarádem svým a jsem vstoupil k němu do bytu, a to byl prostě byt jak alchymistická dílna, úplně mysticky vybavený, kombinovaná s laboratoří, skvěle vybavenou. A tam se pohyboval takový sympatický, takový šílený vědec, jo. A oni si přede mnou oba aplikovali nitrožilně tady tu látku, kterou jsem tady ještě nevěděl, co to je vůbec. A byli úplně v pohodě, jako nebyly takový ty scestný ilustrace, takový ty karikatury, co tehdy komunisti uváděli do televizí v Majoru Zemanovi, jak lidi jsou úplně v rauši, jak jsou vyřízený, jo. Ne, oni byli naprosto v pohodě, oni byli právě tím ještě přišli sympatičtější a povídali si pěkně. Jsem to vyzkoušel taky a bylo to něco úžasného. Co to bylo? Co jste vyzkoušeli? Vyzkoušel jsem metamfetamin, pervitin, naprosto čistý, vykrystalizovaný. Pamatujete si, jaké jste měl představy tady potom, jak to dlouho trvalo, než jste získal? Představy, to je špatný slovo, potom nejsou žádný představy, potom okamžitě nastupuje pocit, jakože vám pracuje mozek podstatně líp, máte velice přátelskou náladu, hodně vám to povídá, máte pocit, že potřebujete něco sdělit hrozně nutně, a je to hrozně, že prostě ani nemáte ten tok řeči, to nestíhá a to. No, máte i takovou přátelskou náladu, že se to v tu ránu rozdala. A především teda se úplně pozmění jakoby vnímání světa. Člověk to vidí jakoby všechno v pořádku docela, jako jo. V podstatě sebevědomí se zlepší, i nějaký chmury odejdou. Určitě při tom prvním požití, určitě. To bylo před rokem ještě 1989. Bylo v roce 1977. Jaká byla v té době dostupnost drog? No, drog jako takových tady... Tady drogy oficiálně u nás neexistovaly, to byla verze totalitního režimu, to se u nás nedělalo v socialismu, to dělali západní imperialisti akorát u sebe tam, v tom bordelu jich, a tady oficiálně, teď mluvím, ale už normálně, tady se fetoval nějaký toluen, brali se nějaký prášky na spaní, algena a takovýhle věci, občas si někdo píchal přefiltrovaný alnagon, a to už byl teda vynálezce. A jinak, co tak nějak, jak se říká, frčelo, tak mezi takovou spíš elitkou, umělcema, vysokoškolskýma studentama frčel fenmetrazin. To bylo předpokládám kvůli paměti, že? Ano, že to kvůli paměti, kvůli výdrži, že člověk vydržel třeba se na zkoušky nespát, učit se celou noc, 2 noci, 3 noci. Bylo to i to, že někdo to využíval, protože on to potlačuje alkohol, člověk hrozně dlouho vydrží třeba pít a tak dále, že společenská droga de facto, jako dneska kokain, jo. Tušíte, co vás přivedlo tady toto vyzkoušet? No, já jsem tehdy asi moc u toho nepřemýšlel, protože mě ta atmosféra a vůbec... Já jsem vždycky inklinoval díky hudbě a umění, který jsem proudil kvalitní jenom ze západu, tak i k tomu západnímu americkému stylu života, že jo, tak proč si nevzat drogu, že jo, jako jsem to viděl v některých filmech nebo čet v knížkách, jsem byl hrozně inspirovaný Kerouakem a já nevím, Ginsbergem, tak Borousem, a to jsou všechno autoři, kteří s drogama měli nějakou zkušenost. A kromě toho jsme hodně, jakoby, pracovali s mystikou, a že jo, my jsme byli přesvědčeni, že ta droga někoho někam posune, jo.
Kde jste vyhledával tady ty drogy? No já jsem vůbec ty nějaký slabý drogy nebo nějaký náhražky nikdy nevyhledával. Já jsem se párkrát napil alkoholu v životě před pervitinem a pak jsem přímo vyzkoušel tady to. A ten pervitin? Ten no ten pervitin, jakmile jsem ho tady poprvé okusil, tak jsme se skamarádili, to dneska už o něm můžu mluvit, to byl Jarda Diviš a ten už je dávno po smrti, no dávno, už minimálně 15 let. A potom jsem se seznámil s tou úzkou komunitou lidí, která tehdy v Praze fungovala, to byly opravdu prvopočátky. To se čítalo 50 lidí, kteří měli zkušenost a dejme tomu 3 lidi, kteří opravdu vařili, 4. A já jsem se do té komunity jsem se nějak infiltroval a kromě toho teda mi připadalo to jako takový tajuplný, tajemný společenství lidí, protože nás bylo fakt málo, bylo to hodně pod pokličkou. A připadal jsem si, to byl taky jeden z velkých důvodů, mně chyběl nějaký pocit sounáležitosti k něčemu smysluplnému. A tohle to mi ho dalo. Jo? Že jo, ten režim, ten nás nějak moc, co, že jo, tady komunisti, jo, takže my spíš, tak asi to. Kolik stála tehdy jedna dávka? Vybavíte si to ještě? To mluvíte, tady se vůbec neprodávalo. Já jsem nikdy za drogu nedal ani korunu a ani jsem o nikoho nepřijal ani korunu. To předpokládám, ale asi před tím rokem 89 ne, nebo po revoluci jste také neplatil zůstaly principy nikdy? Dokonce, já jsem nikdy, ne to, u mě to nikdy, ne, ne, uh-huh. ne. Já jsem ani drogy nikomu nedával, no výjimečně, že jako opravdu to byl člověk, který byl uživatel a byl z té staré party, tak to možná, ale jako jinak ne. Přesto jste se ale kvůli drogám dopustil určité delikventní činnosti, to. Že? Co to bylo? To bylo, protože jsme experimentovali dál a chtěli jsme taky vyzkoušet opiáty a podobně a občas některé suroviny. My jsme sice získávali hodně efedrinu u naprosto čistého, protože jsme vždycky měli agenta v Roztokách u Prahy, což byla tehdy největší efedrinka na světě. To nebyl problém, tam byl vždycky někdo na stáži ze študáků z Vejšky nebo tak, z chemicko-technologické fakulty, takže ten přísun efedrinu byl neomezený, toho bylo mnoho. No. No a čeho jste se tedy dopustil, že jste se potom ocitl ve vězení? My jsme občas potřebovali zajít do lékárny, když už tam nebyli. No prostě jsme vykrádali lékárny, no. Vykrádali jsme lékárny a mimo jiný teda jsme občas zapomněli pracovat, takže jsme neměli razítko občance a to tehdy bylo trestný, takže i když drogy nebyly trestný sami o sobě, pervitin třeba přišel na opiátový zákon, jak jsme říkali, až v roce 86. To byly i časy, kdy se policie chodila koukat a kontrolovat nám vary, jestli nevaříme něco jiného, jestli to je opravdu pervitin. Mm-hmm. Opravdu, jako oni s tím byli takhle spokojený, protože viděli, ale nesměli jsme vařit opiáty. Kolikrát jste byl ve vězení? 3krát. Vy jste říkal, že jste tam ale překvapivě narazil na velmi zajímavé typy lidí. Na koho jste tam narazil ve vězení, myslím? No, tak protože jsem vlastně šel do vězení vlastně počátkem 80. let, tak bylo třeba na Pankráci, v té době byli i někteří chartisté, někdo z disentu a já jsem se setkával, možná prostě je to o sympatích, já jsem nikdy neinklinoval k nějaký galerce, která by prováděla nějaký věci, které by fakt mě vadily eticky nějak, nebo takže jsem vždycky inklinoval k těm lidem, kteří tam byli za něco tak nějak takového, co bylo docela ještě jakž košer, jo. Ať to byli teda nějaký spekulanti, to se taky tehdy nesmělo, že jo, nebo nějaký lidi, kteří prostě chtěli obchodovat a nemohli a zavřeli je za to, nebo nějaký lidi s bankem, anebo třeba to byli politický lidi zavření za politiku, nebo lidi, kteří chtěli utíct za hranice, že jo. Takových tam byla spousta a byli to většinou hrozně chytrý a úžasný lidi. Jak dlouhou dobu jste tam strávil? No, měl jsem hrozný štěstí. Z prvního trestu mě propustili na polovinu, protože jsem byl hodný. Z druhého, ten jsem taky úplně, a potom, když jsem dostal opravdu dlouhý trest už, to jsem byl docela vylekaný, protože před revolucí mi dali 4 roky, protože jsem se ještě otřel o komunistickou stranu, nešikovně, jsem jim ublížil, tak mi dali 4 roky, ale byla amnestie. Tak to jsem taky šel domů, a takže necelý 4 roky mi to dalo tak nějak. Petře, jak jste tam zvládal, že nemáte k dispozici drogu? No, hrozný to bylo na vazbě. Na vazbě tehdy fungovalo to, že prostě, protože toxikománie nebo de facto narkománie neexistovala oficiálně,
A jediná forma léčby byla perzekuce vlastně, buď to vás zavřeli do vězení, nebo vás zavřeli na sílu do nějakého blázince, kde teda jste byli povinně a když jste tam odsud utekli, tak to byl trestný čin, teprve až. Takže vám vlastně neposkytli jakoukoliv lékařskou pomoc, museli jste si to prostě odabstinovat sami. Já jsem na tom byl později ještě tak, že jsem vlastně to kombinovali s opiátama. Ty stimulancia, což už je fyzická závislost a opravdu to byly krušní chvilky na té vazby. Bez pomoci, jako nerad na to vzpomínám, jo. Krom toho teda ještě z toho většinou ty bachaři měli docela posvícení, že někomu je hodně zlé, že jo, takže místo, aby pomohli, tak spíš ještě si přidali, že jo. A no nic moc, ale potom jako v tom výkonu, tam jsem nějak moc neinklinoval k tomu, abych vůbec něco, já jsem byl docela rád, že No a nevedlo vás to k tomu, když jste vydržel určitou dobu abstinovat, abyste s tím úplně skončil? To je zajímavé, že tehdy jsem to fakt měl tak, že jsem to bral rozumně. Já jsem prostě v drogách viděl tehdy opravdu dlouho a dlouho jsem viděl, že prostě je to pro mě opravdu styl života, který chci, protože mi to ani nedělalo ještě tak nějak velký problémy. Tak jsem se spíš těšil, protože každý feťák, ono je to tak, že když si někdo dá první dávku, to je vždycky nejlepší. A k tý se permanentně každý feťák chce vrátit. Ono to nejde. Nikdy už to není takový jako poprvé. Ale je fakt, že spousta lidí, když mají nějak trošku rozumu nebo to, zkoušejí ten systém cíleně abstinovat nějakou dobu, protože pak ta aplikace je lepší. Pak i člověk cítí líp, jako jemu podstatně víc tu drogu, udělá mu líp, že udělá mu ještě euforii nějakou. Jinak, protože když člověk bere dlouho drogu, tak už se dopichuje spíš, aby mu nebylo zlé, než aby mu bylo dobře. Čím si dopomáhají k tomu, aby abstinovali? Využívají třeba toho, že by se nechali zavřít do tady těch psychiatrických léčeb nebo něčeho podobného? No, já jsem to třeba dělal. Že byste se dobrovolně nechal zavřít do psychiatrické léčebny, abyste potom to vyzkoušel znovu? A já myslím, že to je praxe i dneska. Co se týče psychiatrických léčeben, tak jsem velice skeptický, protože jsem tam potkal hrozně nemotivovaný lidi, kteří skutečně si přišli odpočinout. A já teda, neměl bych to říkat, protože jsem to dělal taky, ale já bych jim to neumožňoval, já bych skutečně tady v tomhle tom směru bych jim dal možnost skutečně, dneska už jsou ty alternativní léčby, které já jsem nikdy nemohl dlouho využívat, protože tady neexistovaly. Terapeutická komunita, kde je člověk v demokratickém zařízení, že tam může kdykoliv odsud odejít, fungují až po revoluci. A já jsem se o nich dozvěděl ještě o hodně později, protože v našich státních léčebnách mi o nich nedali vědět. Tož jako. Petře, vy máte možnost srovnat, jakým způsobem se změnila léčba před rokem 89 a po roce 89. V čem si myslíte, že v tom pozitivním slova smyslu je ta změna největší? V tom pozitivním slova smyslu jednak, že už jsou tady alternativy, že člověk má možnost, teď mluvím o neziskových organizacích, i ty mají alternativy. Jsou terapeutické komunity s křesťanským zaměřením, jsou normální, běžní, sekulární, kde jsou lidi, kteří s vírou nemají co dělat, nebo jsou různý druhy, člověk si skutečně má z čeho vybrat. Těch terapeutických komunit, tuším, u nás v republice je 15, což není mnoho, jo, ale já bych byl pro, aby spíš ty psychiatrické léčebny, které nemají úspěch léčebny, opravdu nemají, jako statisticky je to dokázané, to, aby orientovali ty lidi do těch terapeutických komut a těm bylo pomoženo, protože tam skutečně jsou úspěchy podstatnější, nikdo neříká, že jsou 100%, že jo, to ne, to bych je přechválil, že jo, terapeutické komunity, ale je to úžasná věc, že se to vůbec podaří. A v čem je ten hlavní rozdíl mezi léčbou právě tady od těch neziskových organizací a od státních organizací? Státní organizace, to je spíš opravdu takový depozitář lidí, jako tam prostě v podstatě s lidma moc nic nedělají, jako jo, to je to takový, ten denní režim nic moc nepřináší, co by člověku ukázalo nějaký nový životní možnosti. Kromě toho, což je teda úplně podle mě největší chyba státních zařízení, tam není po té léčbě žádná následovná péče.
člověk, který přijde z nuly, z ulice většinou chodí narkomani, naprosto sociálně nula. A on z psychiatrické léčebny za 2 měsíce jde zase zpátky do té nuly, kdežto terapeutická komunita už má následné zařízení. Bydlení zařídí člověku, aspoň dočasný, nějak cenově únosný, který třeba zvládne i s podporou nebo se sociálníma dávkama. Pomůžou mu při schánění práce, vyřeší mu právní úkony, když něco dluží, když má někde problémy finanční, když po něm šlapou právníci a tak dále. A ostatně existují také domy na půl cesty, že, které vlastně umožňují zařadit se zpátky do života, že tady těmto lidem, aby měli kde bydlet. Já se podívám na dotazy diváků, když je nám tady paní, jestli trpíte stihomamem? Ne. Ale jestli to je otázka směřovaná, jestli se mi to stávalo, to, což asi spíš, protože teď jsem už opravdu dlouho abstinoval, takže samozřejmě, to, jako to je nedílná součást dlouhodobého braní stimulancí. Jak se projevil takový stihomam? No, je to důsledek toho, že člověk vlastně, jak je ten organismus přetížený, v podstatě mozek třeba pracuje bez nějakého odpočinku, bez spánku 5-6 dní, tak samozřejmě tam nastanou nějaké změny chemického rázu, že jo, takže myslí jinak. A jsou tam, je to porucha, že je to paranoia, v podstatě je to psychóza paranoická, máte pocit, že vás lidi sledují, máte pocit, že si o vás povídají, jsou až opravdu, se stává, že se může stát i kolektivní paranoická psychóza. Zažil jsem byt, kde všichni byli smířený s tím, že naproti přes dvůr jsou na střeše ostřelovači od přepadové jednotky, a chovali se prostě jako, že to je skutečnost, že to všichni vědí, ale hold prostě se nesmí ukazovat u okna a prostě v tom žili. A až takhle to může být? Nebo jsou lidi, kteří vůbec nevyjdou z domu, že? Bojí se. Petře, pokusil jste se někdy spáchat sebevraždu? Několikrát. Ale jako předesílám, že to bylo to, pokud jsem to dělal cíleně, tak to bylo vždycky demonstrativní, jako bývá většina sebevražd. Upozornit na sebe, něco mi schází, všimněte si mě, ale zachraňte mě podvědomí. Ale pak se mi jednou povedlo, a to mě zachránila moje maminka, to jsem se vůbec zabít nechtěl, a tam právě zapracovala taková ta regresivní tendence narkomana, sebedestruktivní, kterou člověk nepostřehne. Protože jsem měl dost velký přísun drog, tak jsem z ničeho nic si aplikoval drogy, poslouchal jsem přitom muziku úplně bezmyšlenkovitě, a přitom já jsem se v životě nepředávkoval úmyslně nebo něco takového. Vám říkal, že medic v podstatě v tomhle tom směru. Najednou jsem zjistil, že už v sobě mám takovou dávku, že a pokračoval jsem a byl jsem najednou K.O. a byl jsem v podstatě de facto klinicky mrtvej. A našla mě teda maminka naštěstí a nechala mě odvíst a dobře to dopadlo. A to jsem vůbec nechtěl. Vy jste říkal, že sebevraždy se dopustí člověk, pokud mu něco schází, co chybělo vám? Já si myslím, že do té doby, než jsem si trošku jinak položil otázky v životě, tak mi, vím, co mi scházelo, ale nevěděl jsem to, co mi schází, protože vždycky jsem se ptal, jak žít, že jo, jak to dělat, proč já to dělám jinak než ostatní, jak to dělají oni. A potom jsem časem zjistil, až teda, když už jsem skutečně taky začal uvažovat o tom, že přestanu brát drogy, to bylo vlastně úderem toho, když jsem se začal ptát, proč. Jako proč tady jsem na tom světě, proč žiju, ne jak mám žít, protože to vám řekne kde kdo, jak máte žít. Každý řekne něco jiného a máte v tom pořád zmatek a nic to nevyřeší, ale proč mám žít? No ale bychom se vrátili k té otázce, vy jste říkal, že jste zjistil, co vám chybělo, tak co to tedy bylo? No ten důvod toho života. Protože jste neměl smysl života jak jste si představoval. Ne. A toto vás přivedlo k tomu, že jste dvakrát se pokoušel skoncovat s drogama. Na poprvé se vám to nepodařilo a na podruhé už ano. A to si myslíte, že bylo tím, že už jste si uvědomil, v čem je váš problém? No, jo, protože je taková moje hloubová filozofická povaha, dokud jsem neuvěřil jako křesťan,
opravdu, dokud jsem nepochopil smysl víry, tak to, nebo nepochopil, to je hrozně špatný slovo, dokud prostě člověk, víra, to se nedá chápat, to se dá jenom prožít, nebo prožívat, to je, protože mě scházelo, mě furt nebylo jasný, pro mě je člověk tak geniální výtvor a něco tak vznešenýho, že přece je nesmysl, aby tady prošel takhle jenom tím krátkým životem, který za moc nestojí, co si budem povídat, a prostě tím to bylo všechno, že to nemá žádný smysl vyšší, že prostě to nemá, jo, že to mi nešlo nikdy do hlavy. No a teď už mi to do hlavy jde, tak je to v pořádku. Jakým způsobem na to reagovala vaše matka, že máte tyto vážné problémy, že jste nedostudoval, že jste byl ve vězení, že jste musel pobývat v psychiatrické léčebně? No, nějakou dobu se to snažila samozřejmě zvrátit, ale po takových zkušenostech, že třeba určitě jsem musel, její naděje, vždycky se o mě starala. Ale když mě třeba podporovala, když jsem byl ve vězení, a nebo když jsem prostě skutečně byl na huntě sociálně, prostě jsem neměl ani korunu, a vždycky mi pomohla. Ale od jisté doby už to dělala na dálku. A ono je to dobře, protože... No to jsem se vás právě chtěla zeptat, co byste poradil rodičům, jakým způsobem pomáhat, ale opravdu efektivně pomáhat tomu dítěti. Pravděpodobně to pomoci není to, že budou platit permanentně dluhy, že? No... Pomáhat. Když už se pomáhá, tak už je pozdě. Ono je potřeba na to myslet už než se něco stane, že jo? Protože děti většinou jsou citově zraněný, to, že se jim něčeho nedostane, když jsou malí. Neříkám, že to je vždycky vina rodičů vědomá, ale prostě dneska panují takový poměrný názory. Ona se hrozně zapomíná na lásku, že jo? To si myslím, že jako láska asi prostě dneska není velký platidlo, což je a bohužel platidlo jsou peníze a bývá to třeba někdy tak, skutečně to nemyslí špatně, ale dají tomu děcku peníze, protože nemají čas, ale ono to málo, ono to je fakt málo. A ještě ke všemu to pak vytváří zdeformovaný žebříček hodnot, protože pokud někdo dává místo lásky peníze, tak ty peníze se dostanou na tu první příčku toho hodnotového žebříčku. A potom ještě vzniká další návazný problém, že pokud ty peníze, když už je člověk přijme jako hodnotu, není schopný vydělat, tak si připadá méně cenej, připadá si nedostatečný a z toho se odvíjí už potom všechno. Myslíte si, že vy jste měl nedostatek lásky ze strany matky? Já si myslím, že dělala, co mohla, ale to asi nepochopí děcko. Já když o tom dneska přemýšlím zpátky, tak já nedávám mámě vinu, prostě život tak šel, ale myslím si, že asi pro mě bylo, mně totiž přijde, že si některé úseky života nepamatuju a já když si něco nepamatuju, je to normálně přirozená reakce, když se vám něco nelíbí, tak to zapomenete, aby to nebolelo, že jo. To tak dělá, že jo, naše podvědomí. Myslím si, že třeba moje maminka se rozvedla poprvé, když mě bylo nějakých asi 5 nebo 4, to, my jsme se o tom nikdy moc nebavili. A když se znovu vdala a narodil se můj bratr, tak to bylo takový nešťastný možná v tom, já se domnívám, že bratrovi se narodil novorozeně, kterýmu se věnuje celá rodina, já jsem šel do první třídy. Já si to vyvozuju, že prostě prvňáček, který chce být důležitý, třeba byl trošku odsunutý, pak se stal další průšvih, že když jsem šel na střední školu, tak se maminka rozvedla po druhý a já jsem se stal de facto hlavou rodiny, protože jsme se odstěhovali a žili jsme sami, já, brácha, máma, ještě teda s babičkou. A já si myslím, že se mi to asi nelíbilo, že jsem nechtěl být hlava rodiny, nebo nechtěl jsem být nejstarší v té rodině a jste potřeboval oporu v životě. Já jsem hledal někde nějakou autoritu, já jsem potřeboval něco, podle čeho potřebuji asi opravdu, ono totiž ta mužská autorita v životě, si myslím, dítě, to je hrozně důležitá. Já to vidím u svých kamarádek a opravdu je to hrozně podstatná věc. Petře, tady je jedna zajímavá otázka. Beru tuto drogu CAC 1 gram za měsíc v 5 dávkách. Může mě to po 3 letech nějak ovlivnit?
Ještě, já jsem neslyšel tu gramáž. Jeden gram za měsíc, po 5 dávkách. Mhm. No jinak. Já si individuální, že? To se asi nedá takto přesně. No, každopádně tam není výjimky. Tam ten člověk se dostane zase tam, kde jsem byl já. Neexistuje člověk, který by, já znám lidi, kteří říká, já to mám pod kontrolou. Nikdo to nemá pod kontrolou, nikdy. Že drogy se nedají ne, pod kontrolou. Ne, ne. Je tady další otázka. Máte rodinu, partnerku, co na vaše drogové experimenty říká? Tak to je... No, já jednak teda už drogově neexperimentuju, ale v době, kdy jsem partnerky měl, tak to byl taky můj úděl, že já jsem celý život to nějak tajil před veřejností, docela se mi to dařilo, že jako spíš jako nefetu, to i díky tomu, že jsem kombinoval stimulanci a s opiátama, takže se to vyrovnává, nejsou takový vnější projevy. A když teda některá partnerka třeba, to byly takový ty přeletový, takový ty opravdu letní známosti, že třeba sami užívali, tak těm to nevadilo. A jinak většinou jsem se partnerkám nedal moc poznat a když už bylo, proto já jsem měl hodně děvčat v životě, protože když už bylo na tom, že by to měli poznat, nebo že by, tak já jsem radši vyklidil pole, tak jsem... Petře, čím se živíte dnes v dnešní době, co děláte? Co je vaše profese? Teď se starám o tělesně postižený ovozíčkáře v křesťanském zařízení, v diakonii, které Diakon je Břeclav, je to domov Betlém v Kloboukách a tímto bych chtěl poděkovat. Má cenu hledat nějaký smysl mezi tím, že teď chcete pomáhat vy druhým? No určitě, protože jednak cítím obrovský dluh za to, že mi bylo pomoženo, to je jedna věc. Jednak si myslím, že to je úžasná životní motivace někomu pomáhat. A další věc je, že prostě od té doby, co věřím, co jsem věřící, tak protože zrovna většinou se těm v tom odvětví pracují křesťani, tak je to pro mě ideální společenství, to je další věc. Máte smysl svého života? Mám smysl života. Petře, já vám moc děkuji. Děkuji vám za návštěvu v našem pořadu před půlnocí a i vám divákům přeji dobrou noc.